Teďka tam seš. A seš tam asi po sem. Tak to je výborný. A už to točí. Hovno, a už to točí. Ano, to se tak nekuřákům stalo. Já tam s tím doutníčkem nebudu ani chodit. Já to udělám ještě jednou. Je strašně super, že to budeme moct stříhat, což tuhle část stříháme určitě. Takže. To oni už neuvidějí, když to bude stříhat. Ale to je schválně. Pozastavit video. Tudíž byl takovej fascinující manuální střih. Vypadalo to asi takhle. Moment. A je pryč. Ano. Já teď přemýšlím, jestli se to video vyjdu. To je dost dobrá otázka, Leo. A možná. Takže znova. Jo, takže Leo už teďka zmizel. A my zjistíme, jestli se tam vešel, nebo to budeme točit celý od znova. Jsem se tam nevešel a už to přetáčet nechci. Takže teďka jsme trochu hejbli s obrazem. Nikdo se toho určitě nevšimne, i když jsem na to právě upozornil. Nový trik. Kde jsme skončili, Leo? Videa, co jsme natočili. Ano, je pravda, že jsme takový lidi, co nemají rádi lidi a... Jo, to je fajn si proto založit YouTube a postovat lidem úplný sračky. Jo, Aby trpěli. Protože to je náš zajímavý způsob, jak Teď právě trpíte. Jo. Můžete zahodit do zahrady. Jsme pankáči, ne? Jo, pak to se dajem. Stříhnem. Je to denní song, prostě Už to improvizovaná. nehoří, ale budu se tvářit, že jo, ty tam když tak přidej umělej kous. Já si prdele. Se těžko schání, na greenech to mají teďka hrozně ošéfovaný. Ale já bych to i ty autorský právo. Přesně tak. A hoši, ty mi vždycky vezmeš vítaj v plachet, já absolutně nevím, kde jsem skončil. A tak jsme se rozhodli, že se začneme věnovat hudební tvorbě. Uděláme si takový menší type. Nehledejte v tom Dark Game, ale udělali jsme si takový menší type. Tady vidíte to, ale jakož absolutně nevím, na to stejně nikdo nekouká. jednak na to nikdo nekouká a jednak absolutně nevím, jak se na tom YouTube pracuje. No, proč tam tvořit nějaký skurvený boxík, prostě si to najděte. Protože si to najdi, ten kanál není až tak velký. Každopádně mě už je zima, normálně vymaškávám ten doutník těma studenýma prstama. Se tak snaží vypadat jako frér s doutníkem. Jo. Ještě jsem neviděl youtubera, který by vypadal tak nějak jako já. Nejsem hipster. Kdo se nesnaží být filozof, co není filozof, to říkám já. Takže si to najděte, nedostanete žádný boxík, no to usnaďovat nebude. Ale to nikde nebude, hele. Já si myslím, že tohle nebude nikde. To někde není. Tohle nikde není, takže to můžeme vykrást, takže... Ještě teda k úvodu, ano, tady ti to prostě jednoduším. Ještě teda k úvodu. To není na nás. Dobře, já nejsem... Na vesnici tady nejsou lidi. Tady nejsou lidi. Ještě teda k úvodu. Ještě jednou tak k úvodu. Jestli existuje ještě jiný vaj, tak se mu moc omlouváme, že... Tak tohle je challenge, jestli někdo z vás youtuberů najde hubenějšího člověka. Dobře, jestli ještě... Pošleme vám fotky. Protože našeho Varyho ve stínu prostě neuvidíte. Ani když proletí list. Ani když vám fouká vítr, protože v tu chvíli je Vary naprosto pryč. Tam několikrát uletěl. A tak teda, už jsme to ukončili asi 10krát, ale třeba si nám bude líbit nějaký jiný konec, takže ještě jednou díky za zhlédnutí, dejte odběr, dejte like, sdílejte to kamarádům a čau.